No a takže neřív, nechcete jíst nic od zvířat? A potom se to spojí s životním prostředím, jak... Všechno jako komplexně, jo? Všechno, no, ono, no. Čili byste... To hrozně moc potom. Jo. To bych, tady bychom... Já raději... Já totiž, když když o tom začnu mluvit, tak já to můžu být i 3 hodiny, já myslím, že bych... Nebojte, to tady nebudem. Právě. Tomu zabráníme, ale... To potom se stříháme ještě. No a navíc, ale... Takže vy máte spojenou tu veganskou stravu i s životním prostředím, s životním stylem zdravým. Prosím vás. Už mi to padá. No, on je to trošku nezdravý, ten mikrofon. Počkejte, já najdu ten magnet. OK. A musíte si to dát vejš. Takhle. Jako co nejblíž ústů. Halo. No. Halo, dobrý. Ale, dobře, a není to trošku, jako, že celý váš život vám zaplní teda jenom to starání se o veganství, zdravý životní styl, ekologii? No, asi mi to někdy na hlavu trošinku leze, ale zatím dobrý. Já jsem... Možná, já myslím, že už to je lepší, že třeba kdysi to bylo tak, že jsem nemohla do různých restaurací nebo tak, ale teď jako s kamarády, ale teď aspoň vždycky v té restauraci aspoň jedna nějaká jako nabídka veganská. Ale, já vím, ale vy to máte jako přirozenou součást své volby. Jo, mě to nějak neomezuje. Já si dám pizzu, burger, steak, kuře, veganský, všechno. Dobře, a jak vy poznáte, že ta pizza je veganská, nebo že to je ta prasečí? Ne, musím věřit, co tam jako, musím, no. Musíte věřit, jo? No, musím věřit, no. No mě... tak to máte dobrý. Když vám řeknu, tahle je veganská. Ale mě už se třeba párkrát stalo, že jsem měla nějaký jako veganský, nějakou veganskou náhražku masa a chutnalo to jako normální maso, tak jsem se jako takhle to dívala. To že vlastně maso nejíte a chutná to jako maso. A pizza vlastně to není pizza, ale chutná to jako pizza. Tak. Prosím vás, váš partner taky musí být takhle vegan? Já jsem to zkoušela, ale on má štěstí, že já dost cestuju, tak já ho potom, tak já ho nekontroluji. Je to nelidský chtít od partnera. To je jako řehole, to, co popisuje. Já jsem to zkoušela, ale já jsem to vzdala. A pití, jako pití, bublinky jsou povolený? Já myslím, že jo. No, no ale a vás to určitě dráždí, ne, když vidíte takhle? Právě, že vůbec ne. Ne? Ne, já už já jsem veganem skoro 2 roky, tak mě už... Ne, ale já myslím, když vidíte plasty a takový ten ekologický čurbes. Protože já jsem si všiml, že to jsou ty typy, co pak na to koukají. Vůbec už nekoukají na lidi, jenom na ten odpad. No. A ono ještě potom, když třeba nakupujete jídlo v supermarketu, tak jako nenápadně sledujete, co tam jako mají. Říkám, no, a vy třídíte doma jako? No jasně. Jo? Jo, tady v Anglii je to jednodušší podle mě než v Čechách. Tady můžete recyklovat. V Čechách je to hodně jednoduchý. Jo. Tam není kam třídit často. Tam jsem se zeptal, kde je kontejner a ten je tak daleko, že tam bych nedošel. Tak jsem musel vzít dovolenou a jít třídit. A... To se musí změnit. Musí a nemusí, jako já netrpím nějak. Okay. Já si pak dám doma bůček a jdu si lehnout. Trochu zvířátek na noc. A... Ale tak to je ta svoboda, že si každý můžeme, no jasně, já tady chceme. Nikomu nic říkat nemůžu. A ne, já nemám rád to uzurpování, že jo? A je druhá pravda, že mám respekt k tomu, že teda s odpadem se musíme vypořádávat nějak. Když ho jak si dělá. Ale já skoro žádný nedělám. To je dobře. Já jako nic nerozbaluju, už vůbec nic nebalím, co dostanu k jídlu, to s ním do mrtě, žádný zbytky nejsou, pak to ekologicky zpracovávám. Perfektní. A vydávám čistý, jaksi produkt přírodní. Dobrou chuť. Takže... Já nevím, o čem všichni pořád se tak jako rozčilujou a pravda je. No a jak prosím vás je to teďko s těma přehlídkama, tam taky se pořád řešilo ta linie, jak mají být hubený a že to je nemožný a tak dále. Hmm. Jak je to teď? Ono se to řeší jenom kvůli tomu, aby se ty holky potom vyšly do toho oblečení. Oni to šijou hrozně malý. Nebo hrozně malý. Tak jako, já se do toho vejdu.
No. No ne, ale oni pak přišli s tím, že to dává nedobrý vzory ženám. Já teda se všema holkama, se kterýma já jsem pracovala, tak to jsou mladý holky, který poslední, co řeší, je veganství a jak vypadají. Jo. Že oni jsou, a ono ještě to je dost jako, když ten fashion week, který trvá třeba 5 týdnů, ono to je docela náročné a ty holky většinou nemají čas se ani najíst, protože musí běhat z jednoho castingu na druhý, pak aha, na fitting, na, protože ono jako kdyby, si jako každý nenápadně zhubne během toho, jak nemá čas se najíst a běhá jako všude. No ne, ale že vypadají tak hubeně a mluvilo se o tom, že to není dobrý vzor pro ženy, být takhle hubený a vyzáblý a tak dále, tak mě zajímalo, jestli už se to dneska trošku pohnulo a pustili nějaký kila navíc. Záleží na klientech. Jo. No ale takže vy jste byla u té kamarádky a pak jste se obrátila na nějakou agenturu nebo? Já ještě předtím, než jsem se sem nastěhovala, tak jsem jela do Londýna na pár dní se vidět s tou mojí agenturou. Aha. A potom jsem se přestěhovala. A teďka už mám vlastně jinou agenturu. Jo. Takže to je jako si tam, když oni vám dají ten model, že jo, dají vám nějakou instrukci ještě k tomu, jak ho předvést? Jak kdy? Ono se už to moc nedělá. Já jsem se teď dívala na nějaký dokument o jako zákulisí modelek z 90. let a v té době to vlastně se dělalo úplně jinak. Ti designéři měli mnohem více času být s těma modelkama. A vysvětlili jim celou tu náladu, ty přehlídky nebo čím se inspiroval. A teď, jako kdyby tam dojdete 3 hodiny před přehlídkou, nalíčí vás, dají vám vlasy, postaví vás do řady, vyzkoušíte si to jednou a za půl hodiny už vás zase oblíkají, tak se zase oblečete, projdete. Kdyby to zabilo, hlavně kvůli tomu oblíkání teda. No, někdy to je trošinku jako... To je hrozný. Někdy, jak vás tam zavolají v 7 hodin ráno, tak to vidíte všechny ty jako ospalý obličeje, nikdo tam nechce být. No a to vám nevadí, že vás líčejí? To je chemikálie teda, že jo? Vadí, ale... To se musí snést? To musím, no, to teďkom ještě to musím snášet. Jak to je ještě teďko? Tak třeba jednoho dne se rozhodnu, že to... Že ne? Že okovno nápadně odejdu. No ale tak vy jste toho jednou nechala už tak, že jo? Já jsem chtěla skončit hrozně moc krát, ale pokaždý, když jsem se rozhodla, že skončím, tak jsem si našla novou agenturu. Aha. Tak takhle to poslední jako 10 roků je, že vždycky. Se rozhodnete, že už toho máte. A když jste se rozhodla, že to necháte, tak kam jste směřovala? Nebo co jste měla za chutě? Neoblíkat se, nemít make-up na sobě, cokoliv jiného. Ono to není až tak těžký, no. Ono se to vždycky nějak jako... Cokoliv jiného? No, ono vás to vždycky někam jako zanese. Hlavně, když člověk jako není lenivý a nesedí doma. No ne, na druhou stranu, kam má jít, když nemá kam? Když mě nikdo nikam nevolá, takže bych vyšel z baráku, řekl si, hlavně nebudu línej. Jsem na ulici a na ulici je to jedno, ale že jsem tam. Nějakou práci si najít, jakoukoliv, co vás bude bavit. No počkejte, jakoukoliv, no tak dobře, a když děláte takhle modelku, že byste šla dělat servírku cvičně někam do baru. Tak třeba do nějaký veganský aspoň na chvíli. Do veganský. A pak si otevřít svoji. No a to bude asi možná, že jo, to bude taková vaše cesta možná k tomu. Tak neotrávila jsem vás, tak zatím dobrý. Ne, dobrý. Ne, tak já jenom mám pocit, že ty lidi si strašně ochudějí život. Ono, to veganství, ono se to docela rozjíždí, ono v poslední době... To, že se to rozjíždí, jsem si všimnul. Ono teď jako skoro v každý restauraci v Londýně máte alespoň jedny bez na veganské menu. Oni ví, že ti jako zákazníci... Ne, to já vím a všechno bez lepku. No to taky. No, a já bych udělal lepkový hody. Proč ne? Prostě, ne, ale tak to jsem si všim a já proti tomu nic nemám. Volba druhýho je mi svatá. Na druhou stranu na to koukám s takým úžasem. Mám i respekt tomu, že lidi mají nějakou motivaci a důvod tomu být vegetariánama, nechtějí. To všechno chápu, já to respektuju, ale jenom toho přibývá čím dál víc, těch výlučností veganství a bezlepkový. A pak jsou ještě další, pak si je to raw, že jo, nebo jak se to jmenuje, takový to... Jo, raw. Jak jedí raw, vlastně to syrový už úplně... No, já myslím, že ono se to může vařit, ale jenom do nějaký určitý teploty. Ne, ty jsou, ono to je dobrý, vegani, ty žádný zvířata tam ty jedí rovnou syrový, čili je to jako... Ta rovnováha přírody zůstane zachovaná, ale ty je už nevařej, ty je chytnou a snědí, nebo já nevím, jak to je... Nevím. No já myslím, že vy jste v tom odbornice trošku. Já se o moc nezajímám. Ne, vám přijde jako prasárna, ne? Už mi přijde za mě moc.
Moc. Za mě moc. A třeba v oblíkání tam taky chcete přírodní materiály jenom? Tam ještě nejsem, to je docela složitý. Jo. Ono třeba jako... Len jako je dobrý. Jo. OK. No já to viděl, že len, tak taky říkám len, já chci lněný. Sice nevím proč, ale všim jsem si, že to jako jede lněný. Toho nesevírujte. A jinak prosím vás, zdravý životní styl? Běháte? Jo, běhám. Jo, asi neumím představit, že by dneska někdo neběhal. Se sluchátkama? Jakdy. Ono jo. To je docela relaxační. Já jsem dneska byla běhat, jsem se proběhla v Tate Modern a zpátky domů. Jo. Domů na palačinky, no. Veganský. Tak, samozřejmě. A vy zase o to víc, že máte to veganský, tak o to víc to jídlo milujete, to veganský, ne? Co? Asi jo. No ne. No ale tak tady v Londýně to je docela dobrý, ale... Tady to je jednoduchý. Že jo? V New Yorku to je jednoduchý. No a tím to končí. V Miláně to je... Kde? Tím to končí, říkám. Ne? To teprve začíná. V Miláně to je taky dobrý, tam mají veganský burgery. Tam, když nemáte v 7 hodin večer co jíst, tak si je objednáte, oni vám to přivezou hned domů. Třeba modrý hamburger. Modrý hamburger. No, jakože mám modrou housku, nebo růžovou, nebo žlutou, nebo černou. Jako barvu mám? No, jasně. Oni to obarvují třeba jako právě tím uhlím, anebo spirulínou modrou, anebo... Jo, takový, že přivezou něco k jídlu, je to takový neon vlastně. No, takový hezký, zdravý. A ve vás to zbuzuje chuť k jídlu, jako když to je v ledě modrý? Super. No jasně, co lidi. Já mám pocit, že to je ono, nakažený. Ono, když celý den potom běháte po castingách, tak potom je super. Já málo běhám po castingách. Tak můžete se mnou příště, jestli chcete. Dobře, že bych si s váma udělal veganský týden. Já bych mohl zhubnout takových 20 kilo za ten týden. To nepotřebujete. Ale jak jste studoval ty souvislosti a historický materiály třeba, ať už u té jedné knížky, nebo u druhé i u třetí? That's a big question. Velká otázka. The Mendel book I used a lot of my own knowledge about genetics. And the standard stories about Gregor Mendel, many of which were wrong. A pro ten book o Mendelovi jsem používal hodně svých vlastních znalostí o té genetice a takové ty běžné tradované příběhy, z nichž mnoho ovšem je mylných. The sort of standard picture is Mendel was he was a monk, which he wasn't, and he was shut away in a convent. Cut off from the world. Ten běžný obrázek je, že Mendel byl mnich, což nebyl, a že byl odříznutý od světa, zavřený v nějakém klášteru. And then you actually go to Brno and you see where the convent is, which is actually in the middle of the city. Pak přijedete do Brna, vidíte, kde skutečně ten klášter je, on je uprostřed města. And so that was the 19th century. Obviously it was not Czechoslovakia even then. But you see the involvement in the politics of the time, and that's interesting to get him in context. Takže to bylo v 19. století, takže to ještě ani nebylo Československo, ale vidíte, že on měl velký zájem o politiku a ten souvislost je zajímavá. And then the next thing, of course, is the time of the building of the Tugendhat House, which is the Landauer House in the glass room. It's not the Tugendhat House. Další věc je ta stavba toho té vily Tugendhat, což je ovšem v té knize vila Landauer. Není to totéž. But you know, a lot of reading. In order to get the feel of the times, and you look at a building like the Tugendhat House and the other modernist buildings in Brno, in the Czech Republic as a whole, and you see the social inspiration behind it. Ale tak člověk samozřejmě musí hodně číst, aby získal nějaké cítění pro tu dobu, ale také se třeba dívá na budovy, jako je ta Vila Tugendhat, jako jsou další budovy v Brně, v celé České republice. And it was a great ideal. And it still is. The idea of the architecture is a great ideal. And of course it was in a country that was about to be wiped out, effectively. I mean, conquered, taken over. So fascinating subject.
Je to založeno na těch sociálních ideálech a je to prostě veliký ideál, který je v té architektuře vidět. A je to v zemi, se to odehrává, která potom byla vlastně smetena tak trochu z povrchu země, byla obsazena, převzata. Ještě ke skleněnému pokoji, prosím. Máte nějaké očekávání v rámci svých představ o těch postavách? Myslíte si, že můžete být zklamaný lidským typem? Nebo? I've seen the glass room on the stage in the theater because it was adapted for the stage in Brno. Viděl jsem divadelní představení Skleněný pokoj v Brně. And I see the portrayal of something like that for the theater or the film as it's a different art form and people have different interpretations. Yeah. I'm willing to accept that. Ano, když se to převede do divadla nebo pro film, tak to je jiná umělecký druh a lidé to interpretují jinak a já jsem ochotný to akceptovat. I haven't seen what they've done on the film yet to see how the characters are developed and interpreted. Ten film jsem ještě neviděl, jak jsou ty postavy rozvinuté a interpretované. But when I saw it on stage in Brno, get a ticket and go next time it's staged. I was very, very impressed. To, co jsem viděl v Brně, jděte a kupte si lístek a jděte na to představení, protože to na mě udělalo velký dojem. Ona třeba bude Japonka, tak mám udělat sushi, nebo co? To nevím, jestli by brala jako slušný gesto, nebo neslušný. No to se gesto, na to ptám. No tak asi... Nebo co mám dělat teda? Tak asi jděte radši na pivo. Mám jít na pivo? No, tak tady to sem chodí všichni, takže to je v pohodě. Jo? No. Na pivo můžu jít bez rizika. No tak na většinu druhů drinků. No. Jo, na drink jako bez rizika. No. Je nějaká nevhodná konverzace, oblast nebo něco, co tady vyloženě teda bych měl dávat pozor? Tu tak asi jistý druhy vtipů. A že, no, například. Že tu by tady možná neprošly tak snadno, jako by prošly třeba v Praze nebo někde. Jo. No například, to mě zajímá, že jo. No, řekl bych, že lidi jsou tu citlivější na nějaký věci, no. Jo. Ale jako nechci to tady úplně specifikovat, takhle. Upřesňovat to. Ten výraz, to je lepší výraz. Takže na to dává trošku pozor. Být slušný člověk je asi nejlepší. Jo. No, ale to budu žít sám teda. Možná. No, a vy máte tady nějakou přítelkyni? Momentálně jo, takhle, žádnou přítelkyni. Nemyslím momentálně teď odpoledne, myslím jako... Ne. Se věnujete hlavně práci teďko, jo? Jo. Tak... A ten koncept je teda ta muzika a to video, anebo to jedno je spíš zábava a to druhý spíš? No tak ta hudba do jistý míry musí být jenom zábava, protože to za to vám jen tak peníze někdo nedá. Jako nedá, rozhodně s nás se dá něco pro někoho natočit za peníze, než... No. Ale to se taky vyvíjí, to video, že jo? To se taky pořád vyvíjí, ne? No jasně. A taky se to dá spojit s tou hudbou dost snadno. Jako já docela často točím klipy, takže já jako se nikdy moc od té hudby ani od toho nevzdálím. Ale i ty klipy to má takový trendy vždycky, že jo? Byly období, kdy byla móda příběhy a já nevím co všecko a technologie a teď se to taky pořád. Co je teď trendovka? No, my jsme se přenesli v podstatě přes takovou dobu, kde na ty klipy nebyly peníze, kde jsme se dostali do doby, kde ty kamery a to prostě vybavení už je... Hraje roli. No tak jakoby hlavně levnější, kvalitnější věci prostě s nás se k tomu lidi dostanou, takže dobrý klip se udělá levněji než já nevím, v 80. letech, že jo. Takže ty klipy zase dostaly nějakou úroveň teďka v podstatě. Ale myslím si, že to není tolik o příběhu, jako, nebo teda jsou různý druhy klipů, ale většinou jde o nějaký takový nápad, o nějakou takový gimmick. A do Česka jezdíte? Zítra letím zrovna, no. To už tam budu, když tohle se bude vysílat. Takže. Ale, a zítra taky letím. No, možná letíme spolu, ale... Mě to nějak neuklidnilo. Pochopitelně. A lítáte rád? Jako jestli se rád vracím do Prahy, nebo ne, jestli ne, rád letadlo, lítám? Letadlo. Ne, letadlo. Taky ne.
Jako, ono to je jako autobus v podstatě. Jako dneska už to nějaký tyhle nízkonákladovky a tak to není jako žádný. No za prvé a za druhý autobus je takový jako přirozenější pro ten mozek. No to rozhodně no. A posledně nemusí si člověk sundávat boty a kalhoty a všechno. No, no. Tak to já nemusím, to já nevypadám podezřele. To se uvidí zítra, že jo. A teď, když jsem letěl sem, tak byl takový zvláštní vítr, že to letadlo letělo stranou takhle několikrát. To se tu děje často, no. No, ale a oni říkají, že nad Británií pravidelně je to trošku divočejší. Protože fouká, no. Protože fouká. S počasím jste tady bez problémů? Bez problémů úplně nevím, ale jako zase neřekl bych, že to je tak, když se člověk vrátí... No tak někteří si stěžují, že tady není horko nebo takové. Horko tu úplně není, ale zároveň... To není úplně takový to kliše, že když se člověk zvrátí do Prahy, tak mu řeknu, tak vám řeknu, no tam u vás pořád prší, že jo. Jako to není, no to je taková představa, jo. Neprší každý den jako úplně pořád, jako, takže to je v pohodě, nejsem pořád mokrej, ale... No. Ale je to takový, je to tu víc šedivý takový. Ano, ano.